Jen uzoučký proužek nad nosem, končící v půli čela, vypovídá o tom, kdo jsem, vypovídá o tom, že nejsem celá. Ten uzoučký proužek prozrazuje, že ač nejsem celá, vidím, vidím a tady nejsem slepá. Ústa však vidět nemám a z toho mnohé vidím. Je zakázáno mi býti ženou, krásnou, půvabnou a chtěnou. Je nakázáno mi býti věcí, někdy i věcí zvířecí, někdy i věcí zneužitou a někdy jen očima pod černou záštitou. Černé neštěstí valí se na nás. Valí se na nás černé neštěstí. Lhostejnost, chudoba, bezpráví, tiše pláčí. Zoufale sledují spoza černého útesu, zoufale čekají změnu. V tichosti křičí spoza tmavého závěsu, tiše pláčou. Jejich slzy se spojily v řeku. A jejich nářek v naději. Jejich mlčení vzbudilo něhu. Snad budou plakat tišeji.